Ahoj děti, podíváme se na stranu 22, ta je nadepsána obsah mnoho a úvodní žlutý rámeček se tím zabývá. Pojďme se podívat na video, kde si vše podrobně vysvětlíme. Tak čím začneme? Obsah mnohoúhelníků nám udává, jakou plochu mnohoúhelník zabírá. Co si musím nějak připomenout. Vidím úhelník V našem případě 1, 2, 3, 4. čtyři úhly, 4 úhelník OPRS. Tohle to je tedy čtyřúhelník OPRS a ja, aha, on zabírá plochu, která je uvnitř. Vlastně když to podél bychom vystřihli, tak to, co nám zůstane v ruce, to je ten obsah toho mnohoúhelníku OPRS v našem případě. Obsah mnohoúhelníku značíme velkým písmenem S. Takže budeme vědět, že když tam bude velké S, máme počítat obsah mnohoúhelníku. No, vidíme, že čtyřúhelník OPRS zabírá plochu 12 čtverců. No, tak tady je to přepočítáno 12. No a teďka jeden ten čtverec je přeměřován a zjišťujeme, že délka těch stran je 1 cm. Pokud je délka stran jednotlivých čtverců, čili všech, 1 cm, můžeme říci, že obsah čtyřúhelníku

čtyř OPRS rovná se 12 cm čtverečných. A teďka pozor, obyčejný centimetr jako jednotka délky je jenom zkrátka cm centimetr. Ale pokud mluvíme o jednotce centimetr čtverečný, jako jednotce obsahu plochy tak tady musí být ta malá dvojčička. A potom to čteme jako centimetr čtverečný. Takže už nebudeme počítat na čtverce, ale budeme v našem případě počítat na centimetry čtverečné. Prosím, rozumíme trošičku obsahu mnoho úhelníků? Já si myslím, že na začátek by to stačilo.